Opustil. Jo, dobrý, dobrý, děkuji. Ta psychika je daná, že už ten člověk dožije a to bylo prostě ty oči. Co tomu říkáš, prosím? Jo, je to politický proces. No. Ještě počkáme chviličku, než přijdou ostatní, ať všichni slyší, co se stalo. Přátelé, v první řadě bych vám všem chtěl poděkovat, že jste dneska přišli. Opravdu vám z celého srdce děkuji. Opravdu díky moc, protože nechtěl bych tady být sám. Ta záležitost je krajně nepříjemná a jenom díky tomu, že jste tady vy, tak to pro mě není věc, která by byla úplně nejvíc nepříjemná. Tím, že jsme tady spolu, tak mi dáváte sílu, abych prostě mohl stát, abych mohl mluvit. Takže za to vám opravdu díky a doufám, že do budoucna vždycky budeme spolu. A věřte mi, že lidi, kteří přijeli na tyhle dva soudy, tak beru jako opravdu lidi, kteří jsou mi úplně nejblíž. Protože tohle je ten nejdůležitější moment a vy, kteří jste přijeli, stávali, někteří z vás, co jsem slyšel v půl čtvrtý, ve čtyři ráno jeli přes celou republiku, tak si toho opravdu i ve tři, tak si toho opravdu neskonale vážím. Opravdu vám za to děkuju. Tak a teď k tomu, co se stalo.
Odešli jsme ze soudní síně v průběhu čtení rozsudku. To se obvykle nestává. A proč se to stalo? Soudce Svrčina, Lukáš Svrčina, dobře si to jméno pamatujte, prosím vás. Bude potřeba za nějakou dobu si pamatovat tohle jméno. Soudce Lukáš Svrčina řekl v rozsudku, že jsem řekl, on řekl, obžalovaný řekl, že česká vláda bude útočit na Ruskou federaci jadernými zbraněmi. Takže tenhle ten režim nejenom, že na to nemá už právní prostředky, aby mě odsoudil, ale musí nakonec udělat to, že soudce řekne něco, co jsem vůbec neřekl a odsoudí mě za něco, co jsem neřekl. Nikde není, byť jen jedinou větou mnou řečeno, že česká vláda bude útočit na Ruskou federaci jadernými zbraněmi. A to je přesně to, co řekl ten soudce, na základě čeho mě odsoudil, že jsem vinen. Chápete to? Soudce mě odsoudil za něco, co jsem neřekl. Za fašisty! Banderovci ven! Fašistická vláda, fašistický soudcové. Nejenom, že se tady překrucuje právo, že soudkyně Katarína Kandová, která ani není Češka, mě tady protiprávně nechala zadržet, omezila na osobní svobodě a mokrýho mě nechala sedět na policejní stanici a chtěla mě nechat zavřít do vazby, protože tak to bylo připravený. V těch papírech bylo napsané, že jsem byl zadržený s odůvodněním toho, že bych mohl utéct do zahraničí. Chápete to? Člověk, který sem jede na každý soud, pokaždý, když mě policajti zavolají, tak jdu na výslech. Mám plánovaný demonstrace. Vždycky sem jezdím, vždycky sem chodím. Tak mě chtěli zavřít do vazby s odůvodněním, že bych údajně mohl utéct z republiky. Svíně! To bylo protiprávní, chápete to? Připravené proto, vítám tady tajné policisty, děkujeme, že to tady monitorujete. Děkujeme. Zatleskejte tajným policistům, ty jsou tady potřeba, ty tady potřebujeme. A natočte si prosím vás pěkně, že soudce řekl v rozsudku něco, co jsem nikdy neřekl. Že jsem měl říct, že vláda bude útočit na Rusko jadernými zbraněmi, to jsem nikdy neřekl. Takže děkujeme tajné policii, že to tady monitoruje. To jsou ty pánové, kteří potom zadržují lidi. To je to, co mě udělali po minulý demonstraci 21. ledna. A tady pan major Kolář, to je ten člověk, který velel zásahu 21. ledna, když policie nechala utéct pachatele, který mě pál barvama. OK, přátelé, vrátíme se zase k diskuzi. Nediskutujte s policií, nemá to cenu. Nemá to žádnou cenu. Policie v tomhle tom případě chrání jenom jednu část populatelstva a to není ta česká. Takže přátelé, to, co se dneska stalo, není jenom o tom, že bychom se tady bavili o tom, jestli občan má právo kritizovat kroky vlády nebo ne, jestli tady je nějaká svoboda slova nebo není. Ta tady jednoznačně není. Ale dneska to soudce Lukáš Svrčina povýšil na úroveň výš. Odsoudil mě za něco, co jsem nikdy neřekl. To je to, co se stalo. Tak a přátelé, myslím, že to tady nebudeme prodlužovat dál. Českou republiku z mého pohledu čeká něco, co nebude příjemné. My všichni, co se snažíme bojovat proti té špatné budoucnosti, víme, o čem mluvíme, ale většina obyvatelstva trpí něčím, co belgický psycholog Matthias Desmond, a podívejte se prosím vás všichni na ten rozhovor s ním, kde s ním dělal Tucker Carlson rozhovor, myslím, že to je na Otevři svou mysl u Davida Formánka, podívejte se na ten rozhovor, protože to je geniální člověk. Tak on říká, že lidi, většina populace je obětí něčeho, čemu se říká mass formation. Je to psychologický
jev, který se tvoří za určitých podmínek a vede k tomu, že vznikne totalitní režim. On vysvětluje, že totalitní režim a diktátorský režim jsou od sebe rozdílné v tom, že diktátorství spočívá v tom, že určitá malá skupina lidí za pomocí síly převezme sílu v zemi a ovládá ji. Kdežto mass formation, ten totalitní režim, vzniká na základě specifických podmínek, když ta psychologická úroveň zmanipuluje velkou část obyvatelstva, která věří něčemu, co není pravda, a potom se ta většina obyvatelstva chová, nebo ne většina, ale ta část obyvatelstva chová, jako kdyby byla zhypnotizovaná. A obávám se, že velká část naší populace je na tom psychologicky tak, že se chová, jako kdyby byla zhypnotizovaná, a to je tím důvodem, proč si myslím, že nás v budoucnu čekají velké problémy. A Matthias Desmond mluví o tom, že ten totalitarismus má určité fáze. A mluví o tom, že to, co je nejdůležitější, že 5% lidí vždycky v populaci nekoupí ten špatný film, nenechá se zmanipulovat a stojí za etikou a za pravdou. A že je esenciálně důležité pro tu společnost, aby těch 5 lidí mluvilo hlasitě, mluvilo na veřejnosti. Protože je prokázané z těch totalitních režimů, jako byl německý nebo sovětský, že jakmile přestane těchto 5% lidí mluvit, tak to trvá 6 měsíců, než dojde k násilným činem, který stojí lidský životy. Podívejte se na ten rozhovor, je potřeba, aby jsme se scházeli dál a mluvili dál. 1. května jedeme na Trojmezí, kde bude velká mezinárodní demonstrace, a tam budou lidi z Rakouska, z Polska, z Německa, ze Slovenska přijedou lidi. A s těma lidma, kteří jsou z těch zemí, kde se smí mluvit, jako třeba z Rakouska, tak vím, co tam ty lidi budou říkat. A budou to věci, které kdybych tady teď z tohohle pultíku řekl, tak mě okamžitě odveze policie, protože naše země není svobodná. Takže nenechte si to ujít, sledujte to online nebo přijďte na Trojmezí. A 6. května, přátelé, máme demonstraci na Václavském náměstí. A to je jasná. 6. května na Václavském náměstí, co k tomu říct? Podívejte se, vláda včera schválila podpis obranné smlouvy se Spojenými státy americkými. My nevíme, co v té smlouvě je, takže tady nebudu šířit nějaké dezinformace, ale víme, že ta smlouva je obdobná jako je těch dalších 25 nebo 30 smluv, které Spojené státy uzavírají s dalšími zeměmi, včetně Slovenska. A tu slovenskou smlouvu jsem včera četl, tu máme k dispozici. A to, jak zní ta smlouva 40-stránková, předpokládám, že se nebude příliš lešit od té české, ale tím základním, co v té smlouvě je, že Česká republika nabídne Spojeným státům různá zařízení, Česká republika to zaplatí, zaplatí přístupy k těm zařízením, Američani přijedou, budou mít právo, aby tady měli vojáky, aby tady měli civilisty, aby tady měli rodinné příslušníky, nevztahuje se na ně jurisdikce, nepodlíhají kontrole, kolik peněz přivezou, odvezou, obchod, který budou dělat, biznis, který budou dělat, nepodlíhá našim zákonům, můžou si tady dělat obchod, zajišťovat, jak potřebujou, ale hlavně, přátelé, tyhle ty vojáci tady můžou potom volně operovat a můžou přivést zbraně. Takže přátelé, to, co se stalo v 68. a většina z nás neví, co se stalo v 68. a brzy vám o tom přinesu informace z lidí, kteří to zažili a kteří byli v politických strukturách a kteří nám řeknou ten svůj pohled na to, co se přesně stalo. Proč přišli Rusové, jak tady byly ty sila, která měla být obsazena, jak nebyla, jaká byla dohoda s Dubčekem, kterou splnil dohodu Dubček, kterou nesplnil a tak dál. Tyhle informace vám přinesu. Ale z mého pohledu, politicky, ta situace 68. a dnešní je velice podobná. Taky je tady nějaká svět rozdělený na dvě částky a ta armáda, řekněme velká, ta vůdčí armáda, jde na hranice toho geopolitického celku zajišťovat svojí přítomností to, aby tam vojensky byla možnost, řekněme, obrany. Obrany. Ten rozdíl je v tom, že v 68. nebyl žádný válečný konflikt. Dneska už jsme v době, kdy ten válečný konflikt je. To znamená, ta situace dneska není obdobná jenom v tom, že budeme mít cizí vojska na našem území. Ta situace je mnohem horší.
protože ta vojska sem jdou v době, kdy kousek od nás probíhá válečný konflikt, nebo vojenský konflikt, nechci to nálepkovat, nazývat, protože nevím, že by o tom někdo rozhodnul nějakým rozsudkem pravomocným, co to vlastně je z Mezinárodního soudu, z pohledu mezinárodního práva, ale je tam nějaký konflikt vojenský a v tuto chvíli sem přichází tahleta vojska. Z mýho pohledu tohle je mnohem nebezpečnější situace. Takže 6. května, jestli chceme, aby jsme tady měli vojáky cizí země, jak jsem to řekl přesně v tom videu, za který jsem odsouzený. Zůstaňme sedět, zůstaňte vy, kdo jste online sledujete a kdo sedíte na křeslech, zůstaňte sedět na křeslech. Ta situace prostě bude probíhat dál. Ty plány tady jsou, ta situace eskaluje, zůstaňte sedět na křeslech. Prostě schovejte se a doufejte, že to přečkáte ve zdraví těch několik let. A vy z vás, který věříte v to, že země je tvořená občany a my občani vytváříme naši budoucnost, tak vy, prosím vás pěkně, udělejte jenom jednu věc, vstaňte z toho gauče a pojďte na náměstí. Protože kdyby každý v této republice si uvědomil, že je tady něco špatně a vstal z gauče a řekl, OK, tak teď už je čas, jdu na ulici. Kdyby každý si tohle uvědomil a vstal z toho z gauče a šel na ulici, tak zítra máme vyhráno, přátelé. To je ta idea. Co mě se týče, tak vám nebudu slibovat, že za vás něco vyválčím. Nikdy jsem to nedělal a nechci to dělat. Nejsem slibotechna, jako jsou politici. Nebudu vám slibovat ani okupování vlády, dokud vláda neustoupí, ani žádný jiný nesmysly. Nikdy vám nebudu slibovat, že vybojuju cokoliv za vás. Jediný, co jsem zatím udělal, že jsem se snažil vybojovat, je na té úrovni svobody slova. Že se snažím mluvit svobodně. To je tam, kde bojuju. Ale žádnou jinou věc nemůžu za nikoho vybojovat. Nemůžu. To, co musíme udělat my, je si uvědomit, že tuhle zemi tvoříme my. Jenom my společně prostě ji tvoříme. Žádný člověk ji netvoří sám. Všichni společně. A když pár lidí stojí na ulici a většina lidí sedí doma, tak ta většina, která sedí doma, rozhoduje o tom, co se děje dál. Je potřeba, aby ty lidi, kteří sedí doma, se uvědomili, že jestli něco nechtějí, jestli s něčím nesouhlasí, takže je potřeba, aby šli a veřejně řekli ten svůj názor. Takže to je k 6. 5. na Václavském náměstí. Přátelé, děkuji vám moc, že jste přišli a jdeme na oběd. Děkuji. Yeah.
Počkejte, Pro mě to inspirace. Láďo, prosím tě, k tomu trojmezí ještě. Od kolika to začíná a jaký jsou tam hosti? Takže hosti budou tam 5 lidí z Německa, 5 lidí z Česka, 5 lidí z Polska, potom přijedou zástupci z Slovenska, pak přijedou lidi z Rakouska. To znamená, možná tam bude jeden Srb vystupovat. Nevím, ona nikdy nechce, nevím, uvidíme. V každém případě bude tam minimálně 5 zemí zastoupených a po pěti řečnicích. Co by vám k tomu řekl? Začíná to ve 2 hodiny, bude to do večera, my tam budeme už 30. budeme si tam dělat majku, budeme tam mít oheň, takže jestli jsou nějaký vlastenci, kteří by chtěli přijet, přijďte. Budeme tam zůstávat přes noc až do 2. a 2. bych ještě chtěl, aby jsme si popovídali o možnosti nějakého společného postupu vlasteneckého, kdo prostě tam bude, kdo přijede. Myslím si, že to bude zajímavá věc, hlavně jako z toho, co to vlastně je. Je to mezinárodní, je to poprvé, jako na mezinárodní úrovni 5 zemí se potkává, aby společně demonstrovali za mír. Takže z hlediska toho vlastně historického je to naprosto zásadní věc na trojmezí. Strašně bych si přál, aby to byl první a poslední ročník, aby jsme už nemuseli demonstrovat za mír, aby se nám v tomhle roce podařilo tu válku ukončit, aby zase byl mír. To bych si strašně přál. Z těch našich řečníků můžeš říct, kdo tam bude? Z našich řečníků bude tam Jitka Entlichová z Aliance národních sil, bude tam Vítěz Pilmajer, který je tady taky někde, bude tam Kuba Nekík přijede, bude tam, já teď si nespomínám, kdo tam bude ještě. Skála. Skála myslím, že nebude mluvit, bude tam asi, myslím, že přijede, ale že nebude mluvit, uvidíte, nechce se překvapit. Dobře. To není důležitý, ty český řečníky znáte, ještě se na ty zahraniční. A budou tam dobrý řečníci zahraniční a to, co budou říkat, bude opravdu něco zajímavé. Bude to muset někdo překládat. Bude to překládat. Prosím vás pěkně, jestli jste někdo tlumočník z polštiny nebo z němčiny, nebo to aspoň nějak dokážete, tak se mi přihlašte. Někoho tam máme, ale přihlašte se, potřebujeme víc, aby se mohli vystřídat z polštiny a z němčiny, aby byli tlumočníci z angličtiny, to když tak odpřekládám, ale i kdyby byl z angličtiny nějaký, tak by se a to pódium bude teda v tom kempu, anebo na tom trojmezí? Bude to přímo na trojmezí. V kempu budeme bydlet a na trojmezí přímo bude demonstrace. Je to daleko na to trojmezí z toho kempu? 15 nebo 20 minut pěšky, není to daleko. Jo. Jo, to by prostě, sraz bude na trojmezí přímo. Přímo na trojmezí. Bude to přímo na čáře. Jo, přímo na čáře. Dobře, tak se česko-polský. Česko-polský. No, OK. 4 měsíce na 18. Mladík, byl tady pán z Rakouska, který říkal, že by tlumočil z němčiny. Super, máme kontakt. Já se chci rozloučit, já musím. Krásně. Mějte se taky krásně. Okay, uvidíme se. Mějte se krásně. Příště, kdy se bude mluvit ten a ten. Jo. Vaší paní dám. Vaší paní. Nejdete na oběd s náma? Je tady ještě někdo, kdo nejde na oběd? Kdo se loučí? Já jsem připravený, že musíme... Všichni nás monitorují samozřejmě, že všichni chtěli to mají.